ryba se chytá na návnadu, která chutná rybě, a ne rybáři. To řekl a o tom přemýšlel Robert Baden-Powell, zakladatel světového skautingu, již před více než 100 lety. A poslední dobou se nám hodně mění ryby, hodně se nám mění jejich chutě a hodně se nám mění i návnady. Dobrý den, nazdar, já se jmenuji Martin Slabý, pro ty, kdo mě neznáte, skauti Myška i Tarzan, a dneska to bude o tom, jak se skauting potýká s těmi změnami dnešních dětí a jejich potřeb a jak na to reaguje programem. Se mnou ještě bude přednášet Petr Hrubý, skauti mu říkají Brácha, a spolu vedeme oddíl tady v Mladý Boleslavi už 3 roky, já skautuju 16 let, on skautuje 14 let, ale nejsme žádný guruové, takže když se vám něco bude zdát, že to není úplně pravda, tak je to docela možný, jo, nejsme žádný velký zase projekce, no. Protože je to trošku komornější, tak jsme otevření diskuzi, dotazy můžete dávat kdykoliv během přednášky, my za ně budeme rádi, budeme se snažit odpovědět, když budeme vidět odpověď, když odpověď vidět nebudeme, tak si otázku zapíšeme, pak vám to asi zavoláme. Program je následující ze začátku, protože je to o historii, protože se to týká historie, ta přednáška, tak teda trošku historie do začátku dáme. To vám přednese Brácha. Potom budou na programu dnešní děti, toho se ujmu já. Potom morální výchova dnešních dětí, zase bude mít Brácha. Pak se budeme věnovat skautské metodě, to pojedeme na střídačku oba dva. A když zbyde čas, tak ještě budeme věštit z křišťálové koule zítřek českého skautingu. Na začátek ještě teda obecně o skautingu. Pro lidi, kteří o tom třeba moc nevědí, tak skauting začal celosvětově v roce 1907 v Anglii. Jeho zakladatelem je již zmíněný Robert Baden-Powell. Od něho převzal myšlenkové základy a výchovné metody Antonín Benjamín Svojsí, který byl v České republice učitelem, učil v Praze na Žižkově. Myšlenka se mu zalíbila a v roce 1912 se uskutečnil první skautský tábor na Orlovech, poblíž jeho hájovny. Je to tam moc hezký, jestli jste tam ještě nebyli, tak to doporučuju. Letos konečně našli, kde to tábořiště první bylo, protože se to doteďka nevědělo přesně, ale z nějakých zápisků, kronik, z Volkrových básniček to nakonec našli. Trošku to tam zrestaurovali, udělali tam nějaké lavičky, vypadá to tam docela hezky. Já jsem se tam bohužel nestihnul podívat, ale doufám, že to ještě stihnu. V České republice je teďka 55 000 skautů zhruba, to je docela dost, bylo jich víc, ale asi tak roku 2006 se nám počet stále zvyšuje. Víte někdo, kolik je na světě skautů? Nějaký typy? 40 milionů. Jo, je to 40 milionů, Káťa ví. Možná něco přes 40 milionů, teď jsem někde viděl, že už to je 50 milionů, ale zase bych si to nevěřil, myslím si, že to je spíš tak 40, no. A víš, kde, víte někdo třeba, kde je nejvíc těch skautů? Ne. Je to v Indonésii, je jich tam zhruba 20 milionů a je to proto, že skauting se tam stal součástí povinné školní docházky. Takže děti se učí matiku a pak mají 2 hodiny skautingu, takže si jdou vykopat ohniště, vařit si oběd a pak jdou zase do školy a učí se přírodopis. A celosvětově skauting vede náčelnictvo obrovský v čele s náčelníkem, který je teďka z Portugalska. Ten náčelník je učitel, když jsem se s ním bavil nedávno na podzim, tak říkal, že je strašný učitel, že ho ty žáci moc nemají rádi, že se mu věnuje strašně moc skautingu a moc to nestíhá. Tak,
scoutingem prošlo hromada známých osobností z České republiky, to je třeba Václav Havel, z Ameriky pak třeba Neil Armstrong, Nelson Mandela, skoro všichni americkí prezidenti, Jaroslav Fogvar a básník Volker, který byl i na prvním skautském táboře, a pak samozřejmě já, že jo, a Petr. A ještě teda, jenom abych to trošku nastartoval, tak jsem si našel přesný znění, jaký je poslání skautingu, poslání junáka ze stanov. A tím posláním je podporovat rozvoj osobnosti mladých lidí, jejich duchovních, mravních, intelektuálních, sociálních a tělesných schopností, tak, aby byli po celý život připraveni plnit povinnosti k nejvyšší pravdě a lásce, sobě samým, bližním, vlasti, celému lidskému společenství a přírodě. Je to vyčerpávající zkrátka, aby se všestranně rozvíjeli a aby to předávali dál, aby se snažili odvojit i okolí. Scouting stojí na třech pilířích. Prvním pilířem je povinnost Bohu, což se dá spíše přeformulovat jako jakási povinnost k tomu hledat jiné hodnoty, než jen materiální, ale spíše nějaké duchovní a takové. Dále povinnost k ostatním, což se dá přeformulovat jako snaha o to být prospěšný, pomáhat ostatním a tak dále. A povinnost k sobě, to je třetím pilířem. A to se zase dá přeformulovat jako snaha o to se stále rozvíjet, posouvat, být pro sebe svým vedoucím a rozvíjet se dál. A teďka už teda předám slovo bráchovi, který vám poví něco o historii. Krátce. Děkuji, bude to opravdu krátce, protože beseda se jmenuje Scouting v 21. století. Tarzan už tady Martin zmiňoval dva pány. Jedním z nich byl Robin Barkov a on byl voják z povolání. Tudíž ten scouting v Anglii založil na té píli, na té kázni, cvičil si takové malé vojáčky, jako svou armádičku, protože v těch dobách, před 100 lety, ještě bylo takový normální, že se myslelo, že každá generace si musí projít nějakým válečným konfliktem. Nevěděli, co ještě čeká za hrůzy válečné, takže byla taková standardní součást jejich životu, že přijde válka, chlapci narukují, tak Robert Baden-Powell je na to chtěl připravit. Druhým člověkem, kterýho tady budu zmiňovat, je Ernest Thompson Seton, který byl Američan. Tomu se líbila taky myšlenka Roberta Baden-Powella, ale položil to úplně jinak všechno. Založil Woodcraft v Americe. To jsou takový malí indiáni a celý ten americký scouting založil na lásce k přírodě, protože už tenkrát měl pocit, že tehdejší společnost se vzdalovala od té přírody, tak je chtěl zase mladé lidi k ní přiblížit. A potom třetí, pan Swayze, kterého už tady zase Martin zmiňoval, okoukal obě tady ty systémy a moc dobře věděl v té době, že to, co funguje v Anglii, nebude to, co bude fungovat v Americe, nebude fungovat u nás v české zemi. A proto si tam přidal nějaké své vlastní hodnoty. Byl to moudrý muž, věděl, že když bude ty chlapce učit nějaké nové dovednosti, tak jim nebude vadit, když něco umět nebude. Oni mu to odpustí, mu se to doučí a jede se dál. Ale co věděl, že bude špatně, když nebude dobrým člověkem. Ale chtěl být pro ty kluky dobrým morálním vzorem, o tom si ještě budeme povídat. A věděl, že děti jen tak něco takového neodpustí, že poznají, jestli je člověk dobrý nebo špatný. A proto chtěl být co nejlepším vzorem. Proto do toho českého scoutingu přidal i nějaké morální hodnoty, přidal do toho lásky k vlasti a nějaké intelektuální a duchovní rozvíjení sama sebe. Takže ještě k tomu vzal teda tu bádnou poslušnost, kázeň, sítnou lásku k přírodě, všechno to smíchal
A vzniklo z toho takové desatero, neplíš se skautským zákonem, že jsou jako takový to skauty ve své mysli. A skauty je příklad lidí dobré vůle. Tady to desatero se nazývá skautská výchovná metoda. A je to vlastně takových 10 pravidel, který by měl znát každý skautský vedoucí, který pracuje s dětmi. Ty pravidla vydržela velmi dlouho, téměř do dnes, protože on vlastně, pan Svojcík, přeběhl svou dobu. V té době ještě neexistovalo nic, co bychom nazvali něco jako dětská psychologie. Děti byly bráni jako malí dospělí, museli sedět, být poslušní, a pan Svojcík se jim snažil právě tady tu metodou otevřít ten svět, snažil se vzdělat nějak kvalitně. A tenkrát teda to na děti fungovalo, ale co funguje na děti dnes, vám pokud taky. Děkuji za slovo. Tak kdyby se chytají na to, co chutná rybám, a ne na to, co chutná rybáři. Tedy když ryby hodíte jahodu se šlehačkou, tak asi moc jíst nebude, no, byli spíš nějaký červy. A jak se ty ryby, ty děti, ty mladí dva programy mění, se teďka bleskově povíme. Možná budu vypadat trošku jako škarohlíd, ale prostě tak to je. Možná tady bouchají dveře, jak tady fouká vítr. Tak jak se tedy změnily za posledních 30 až 50 let naše děti? Za poprvé nám oslabuje role rodinné výchovy. Přibývají děti nechtěné, přibývají děti z neúplných rodin, z rozvedených rodin. Děti, které nemají prostě otce nebo matku, nebo děti z děcáků. My to pozorujeme hodně i u nás v oddíle, kde teď máme třeba polovinu těch dětí z neúplných rodin. To když jsme byli malí, tak to vůbec nebylo. Většinou byli děti z úplných rodin. Jsou tady rodiny, ve kterých ty rodiče nemají čas na to, aby o děti pečovali. Jsou tady rodiny, které o ně neumějí pečovat, které nechtějí o ně pečovat. A tyhle děti, které hlavně do 6. roku věku nemají tuhle tu péči, tak jsou pak emočně nevyspělí, neumějí si budovat vztahy, neumějí spolupracovat s okolím, jsou takový, nemají třeba autority a tak dále, nemají vzor. A vzory táhnou, bohužel většinou ty špatný. Takže když ty děti nemají kladný vzor, tak se pak chytají pochybných part. No, ne vždycky, ale mohou se toho chytat, jo. Já už to tady zase už přidávám do ohně, jakože to je horší, než se to zdá. Jo. Tak zase tak úplně strašný to není, jo. Já to jenom tak prezentuju. Vzory táhnou a hlavně ty špatný teda, no. A skautský vůdce v některých případech může jakoby funkci toho jednoho rodiče nahrazovat a skautská družina pak může částečně suplovat funkci té ostatní rodiny. Ale nemůže ji úplně plně nahradit, to prostě nejde. Je důležitý, aby vůdce nebo prostě ten vzor toho dítěte byl pevný v zásadách, ale laskavý v jednání. Ty děti pak budou taky takový, no. Budou přijmou to jako něco, co je přirozený, a pak se tak budou chovat, až vyrostou. Další důležitou věcí je to, že ty děti ztrácí autority. Ztrácí autoritu od rodičů, ztrácí autoritu od učitelů. Učitelství je teďka minimum mužů, jsou tam převážně ženy. Hodně se nám tady rozvíjí taková ta respektující výchova, kdy se musí dítě nechat dělat, co chce. Nevím, odkud to přišlo, možná z Ameriky, zase někdo chytrý to tam vymyslel, tak jsme si řekli, že to jsou americký psychologové, tak asi vědí, o čem mluvějí. Já si myslím, že se to musí udržovat zase v nějakých limitách a
limitech a nesmí se to s tím přehánět. No. Ty děti mají v těch školách stále méně pravidel, chybí důslednost v nějakým řádu, nemají řády. Většinou se to týká chlapců, kteří pak nemají tu mužskou autoritu. Jo. Žena jako učitelka jim je úplně jedno, protože to není chlap, který na ně když tak zařve a tak dále. A díl na to reaguje tím, že se snaží těm dětem ty pravidla vytvořit, nebo nechá ty děti, aby si ty pravidla vytvořili sami, aby se trošku zamysleli nad tím, čím se chtějí řídit, nějaký pravidla jim zadají jako rovnou, nějaký pravidla si ty děti vytvořejí teda sami. Potom jsou v oddíle rituály, které usměrňují činnost těch dětí. Ty děti z toho mají hluboký prožitek a vědí, že se u toho třeba nemají chovat jako plný balíci a tak. A zároveň jsou vůdci těmi vzory mravními hlavně, nebo měli by se o to snažit být, jo, nikdo není stoprocentní, že jo, měli by se snažit být mravními vzory pro ty děti. Tak třetí takovou chybou dnešní doby je to, že ty děti postrádají různorodost. Chodí furt do stejné školy, chodí si hrát furt na stejné hřiště, hrajou furt stejné hry, vůbec se nerozvíjejí. Když se tady podíváte, tak ty děti... Já když jsem šel kolem tajemnost toho hřiště, mě přišlo, že tam ty děti prostě nebaví. No. Tohle to, je vede hodně k pasivitě a k tomu, že nehledají žádný věci, nic nepotřebují, všechno mají. Jo. Všechno mají v televizi, všechno vidí v televizi, všechno vidí na internetu. Nerozvíjejí se, ztrácí se hodně taková individuální výchova k těm dětem potom. Ty hry, které hrajou, tak jsou třeba hodně stereotypní, řeknou si jo, tak jdem hrát nahoněnou. Máš babu. A to je celý, jo. Nebo jdeme hrát prostě Pokémon Go, jo. Tak jo, chycem ho, jsem dobrý. Jo, chycem ho, jsem dobrý. Jsem chytřejší. Asi moc chytřejší nejsem, že? Proto se ten scouting snaží v těch dětech probudit nějakou fantazii. Naši tátové si hráli prostě na Vinetu, a když byli malí. My jsme si hráli na Jedi, nebo já nevím na co, nějaký scoutský vedoucí se na to hrajou do teďka. A když se těm dětem tohle do toho programu přihodí, tak jim to rozvíjí jejich fantazii, už si třeba něco jiného představujou, že jsou někde jinde, že jsou třeba trošku někdo jiný, mají větší zápal do té hry. A pak jsou tady jiný extrémy, ještě když je té hry, když je té fantazie až moc, tak to taky může trošku páchat, jako dělat pasiku. No. Skautská činnost se teda snaží být pestrá, aby se dětem dával různorodý program, aby ty děti se nějakým způsobem rozvíjely, aby zkoušely nové aktivity, aby hledali nové způsoby, nové řešení, aby se postavili před nějaké problémy a tak dále, aby zažili to, co prostě nezažívají každý den. Můžete třeba namítat to, že v dnešní době je potřeba, aby si dítě odmala soustředilo na nějakou určitou věc, co to dělalo, a pak se tím živilo, bylo obrovský frajer, mělo hodně peněz, bylo slavný a bylo prostě nejlepší hokejista na světě. Tak nemusí, a pro mě osobně je daleko větší frajer ten, který třeba někomu zachrání životy, než ten, který někoho rozmázne na mantinel a pak dá góla. Jo? Pro mě je větší frajer ten, který toho rozmázlýho pak vezme a dá zase dohromady. Hlavně když to dítě je vychovávaný tímhle s tím způsobem vedený k tomu, že musí něčeho dosáhnout a že furt musí třeba někde trénovat nebo tak, v 17 toho nechá, zraní se, nebo ho to přestane bavit, tak už mu to dětství nikdo nevrátí do těch 17 let, to je docela fatální, si myslím. Děti jsou, a to je další bod, děti jsou v současnosti přetíženy různými poznatky novými. Doba jde hodně rychle dopředu, pokud se děti učí, furt se učíme jako nové věci, je jich strašně moc, na ty děti se to hrne a trošku se postrádá to, že to neprocvičujou,
neukládají si to do toho mozku, prostě to s nima projede a nedokážou si z toho pak vytáhnout ty důležité věci, které jsou fakt důležitý. No. Těch poznatků je hodně, ale převažuje kvantita nad kvalitou, bych to tak řekl. Škola pak třeba nevede nároky moc na praktické dovednosti nebo na takovýhle, hodně je to o teorii. Málo se tam ty děti třeba hejbou nebo tak. Scouting se naopak snaží hodně dělat vejlety, učit ty děti hrou, to říkal, kdo to říkal, jenom Skomenský to říkal. To je docela chytrý, ale škoda, že tady není, třeba by změnil školský systémy a tak dále. Je potřeba u dětí podněcovat nějaké kritické myšlení, nechávat je ohlédnout se za proběhlými hrami, aby se poučili z toho, jaký udělali chyby, aby se zapřemýšleli nad tím, jak se u toho chovali a tak dále. Na to se teďka moc nehraje. Hodně se horší zdravotní stav dětí, ať už a na to působí hodně efektů. Jsou to jednak třeba málo kvalitní potraviny, nebo to, že děti více sedí než dříve, a méně chodí ven. Jo, přijdou ze školy domů, ve který sedí furt, zahodí tašku, sednou si a jsou na tabletu, počítači nebo na něčem takovým. To je takový katastrofický scénář, samozřejmě ty děti se občas jako hejbu, jo, zase, ale u některých to takhle je. A ty děti tím, že mají všechno na dosah ruky, nemusí skoro nic dělat, tak pak jsou méně fyzicky a méně duševně odolný, než se třeba bývalo dřív. No. Scouting se snaží brát děti hodně do přírody, aby se tam docelili jak fyzicky, tak duševně. Získají tím větší sebevědomí ty děti a tu fyzickou a duševní odolnost. O pobytu v přírodě ještě pak budeme mluvit v rámci té skautské metody. Tak dalším důležitým bodem je biologické urychlení dětského vývoje. To znamená, že třeba puberta nastupuje dřív, než tomu bylo před 50 rokama. A furt se to zrychluje. Ty děti jsou vyspělejší třeba takhle biologicky, ale zase nejsou dozrálí sociálně. To znamená, že pak se chovají nevhodně, ještě před pubertou se chovají nevhodně, jsou předčasně informováni o věcech, který nechápou, nebo je chápou zkresleně, žijou takovým nezdrženlivým způsobem života, který všechno mít hned a tak dále. Je to pravda, řekl? Jo? Se tak tváří. Dříve třeba i začínají se sexuálním životem, nejsou prostě sociálně zralí. Jak jde doba rychle dopředu, tak se později zapojují do světa práce, až po škole, až po 25. roku života. Zase to možná není úplně dobře, no. Ten scouting se snaží ty děti učit těm sociálním dovednostem. Snaží se je podporovat v tom, aby spolu uměli mluvit, aby si uměli naslouchat. To je třeba hodně důležitý, jako já když třeba někde s někým jsem, tak on se začne koukat na telefon. Jo. To je na zabití prostě, jo. S někým mluvím a on začne někomu psát na fejsáči, jako na Facebooku, jo. Moje reč jakhle vzal a zahodil. Snažíme se učit, aby jako dávali těm ostatním plnou pozornost, aby s nima řešili různý společné problémy, aby spolu plánovali svoji činnost a aby z toho pak měli radost. Tak, dalším bodem je konzumní způsob života. Ty děti ztrácí smysl pro hodnoty, mají hodně drahých věcí, které často vyměňují za nový strašně rychle, moc si toho třeba nevážejí. Bez úsilí to dostávají, to jako bez nějakého svého úsilí. V tom scoutingu se snažíme ten smysl pro ty hodnoty vracet. Na nějaké věci občas je necháme vydělat, jdeme sbírat čípky, prostě pak někdy prodáme. Zankou jsme sbírali pomerančovou kůru, si pamatuju, strašně dlouho. V Americe to dělají tak, že
ty děti se seberou, uvaří, upečou sušenky a pak to jdou prodávat a mají z toho nějaký peníze, pak si to něco koupí. Naučí se podnikat. Paráda. No a posledním takovým bodem je morální krize, o tom bude hodně mluvit brácha ještě. Tam se bude mluvit hodně o mravních hodnotách a o těchto věcech. Nějaký z těch rizik se stále prohlubují, z těch, co jsem teďka řekl. Je to hlavně to oslabení těch rodin. Děti tráví stále méně času s tou rodinou, protože rodiče jsou v práci nebo mají podnikání, musí furt někde pracovat nebo někde schůzovat. Na děti se prostě nedostává čas, takže přihlásí se do nějakého kroužku, který je třeba zaměstná, ale ty děti ho jako nechtějí. Jednou za rok je vezmu na Kanáry, což vyvolá pocit bohatství, ale asi to není tak dobrý, jako když jedou rodiče s těma dětma pod stan na Šumavu a společně si tam vařejí a společně to tam prožívají ty chvíle v té přírodě, kde je zima nebo je teplo, prostě si tam musí o sebe sami postarat. Trošku toho v tom chybí ta emoční výchova, děti si neumějí vytvářet vztahy, neumějí vytvářet přátelství, a to je vede k izolaci nebo k těm třeba pochybným partám. Tady nás někdo píská. Dalším prohlubujícím se rizikem je ten rozpor mezi tím biologickým a sociálním zráním. Puberta nastupuje dříve, třeba v 18. století nastupovala puberta u dívek v 16 letech a teď ve 12. U chlapců to bývá o 20 měsíců zhruba později, protože se ještě školní docházka, o tom jsme už mluvili. A za třetí, co se nám tady prohlubuje, je zkreslený obraz světa. Na děti působí různá média, internety, televize a tak dále. Vidí tam zprávy, ve kterých se krade, ve kterých je terorismus, ve kterých se vraždí. Koukají se na akční filmy, pak jim připadá úplně normální, že někoho zmlátějí nebo že prostě někoho přizabijou nebo já nevím co. Tohle z toho pak se nám prohlubuje. Může prohlubovat způsoby šikany a tak dále. Teďka jsem slyšel nějaký nový, co si děti dělají, to jsou strašné prasárny, bych je vyrazil někam. A Česká republika je prý pátá nejlepší v šikaně na světě. Dobrý. Tak to bylo na bedně třeba. Hodně to pramení z nudy, že ty děti nemají co dělat. Tak jdeme jako šikanovat, super. Vedle toho ještě rodiče často říkají dětem, že svět je špatný, čímž je trošku demoralizují. Scouting se naopak na druhou stranu snaží vyvolat takový ty pozitivní věci, že svět je v zásadě jakoby dobrý, že by spolu měli spolupracovat, vytvářet pozitivní vazby, setkávat se s ostatníma. Proto i my třeba se snažíme s ostatními oddíly dělat výpravy, aby to nebylo prostě jenom jako, že jsme malý oddílek někde v Boleslavi a nikde jinde skauti nejsou, tak se snažíme občas vyjet i mimo okres nebo prostě po okresu. Ty děti potřebují jistotu a lásku, společný čas a kladné vzory. To je to nejdůležitější, protože ty děti napodobují svoje vzory. A to je ode mě asi všechno, protože už se musím pohnout. Takže teďka přijde na řadu morální výchova scouting. Děkuji. Teďka nedávno byl v Respektu článek o scoutingu. Já z něho přečtu jednu takovou větičku, je vytržená z kontextu, ale myšlenka jasná. Scouting vám nezaručí, že z vašeho dítěte bude největší správňák. Je tu velká šance, že bude dělat v životě něco zajímavého. Chápeme, co tím autor myslel. Já si chci tady pozastavit nad tím, že scouting nezaručí, že z dítěte bude ten největší správňák, ale scouting se o to pokusí. A scouting je snad jediný
kroužek, který se o to snaží nějak cíleně působit na děti tak, aby je morálně vychovával, pokud to není opravdu nikdy, to není opravdu, to je opravdu. Možná tak nějaké náboženské organizace malé se snaží, ale nevím o ničem, většinou ty kroužky jsou tak, aby rozvíjeli děti manuálně nebo jinak, ale ne morálně. A to je špatně, protože se teda všechen ten mravní vývoj nechává pouze na rodině, ani jako ve školách se neřeší, proč taky, že co má nějaká učitelka kecat 20 dětem, jak se mají správně chovat. Já jsem tady si zjistil pár vlivů, které na ty děti působí ze všech stran, které vnímají nejvíc, které mohou ovlivnit jejich morální jednání potom v budoucnu. Za prvé je to teda rodina. Tarzan se o tom velmi obšírně zmiňoval. Záleží na tom, zda dítě je z rozvedené rodiny nebo z úplné rodiny. Záleží na to, zda dítě má v rodině daná jasná pravidla. Záleží taky na tom, jak se ty rodiče chovají ke svým rodičům. To všechno to dítě vidí a tak se lze potom předpokládat, že bude opakovat to, co vidí. Takový malý opičky. Druhým vliv na děti mají autority. Nekončí to jenom u rodiny, děti pozorují i své skautské vedoucí, pokud mají některé, pozorují své učitele, pozorují jejich jednání, pozorují své idoly a podle nich se potom budou chovat. Třetí takový vliv je znalost pravidel. Dítě, které zná pravidla, že něco může a něco nemůže, se bude v zásadě snažit dodržovat. Spíše. Jo, nelze vyčítat dětem, že se chovali amorálně, když vůbec nevěděli, že provádí něco špatného. Pak jsou tu náboženské nebo jiné organizace, s kterými se dítě nebo jedinec ztotožní. Jo, působí na ně jiné vlivy, na nějaký dítě z křesťanské rodiny, jiné vlivy působí na dítě, které chodí do školského oddílu a jiné vlivy působí na dítě, které se doma nudí. Pátým vlivem jsou skupiny, do kterých děti patří. Jo? Jak jsem říkal, ty děti si všechno pozorují a opičí se. A teď zkuste si porovnat, v jaké skupině je dítě, které jde třeba z 5. třídy do 6. a které jde z 5. třídy na gymnázium. Nechci říct, že jedna skupina je horší než druhá, rozhodně ne, ale chci poukázat na to, že už se ocitne v úplně jiné šarži lidí. Tam na tom gymnáziu můžeme očekávat spíše cílevědomější lidi, můžeme tam i intelektuálně silnější lidi. A i to má vliv potom na jejich chování morálně. Záleží také na tom, jaké si nastaví v tom svém kolektivu pravidla. Jo, pokud dítě má partu kamarádů a v té partě se pravidelně mluví sprostě, nemůžeme očekávat, že je to jediné naše dítě hodné, nebude mluvit sprostě. Prostě taková má pravidla mezi kamarády, tak se bude mezi kamarády chovat, bude mluvit sprostě. Funguje to naopak, samozřejmě pozitivní vlivy, pokud si pomáhají kamarádi, já nevím, třeba s domácími úkoly, tak si budu pomáhat s domácími úkoly a bude to super. A poslední takový vliv na tu moji mravní nauku má moje vlastní svědomí. To nemůžeme úplně očekávat od malých dětí. Vlastní svědomí se začíná vyvíjet tak někdy v 10 letech a plně rozvinutý až v 15. Jo, to je taková ta vnitřní motivace. Takže těch vlivů je samozřejmě daleko víc, já jsem zmínil ty nejzásadnější. A teď prostě vidíte, co všechno se na to dítě valí, co všechno musí nějak překousat, co všechno musí strávit. Jak tedy zabránit tomu, aby jsme zmenšili ten vliv těch negativních vlivů a
co nejlíp využili ty pozitivní vlivy. Hodně zjednodušeně nastavíme pravidla. Tak jednoduchý to ovšem není. Ve scoutu pracujeme v takových, já jsem to rozdělil do 6 fází, pojmenoval jsem se, nejsou moc známí, ale určitě ve svých oddílech používáte. A nebo určitě byste měli používat. Za prvé, pravidla, jakoby první pravidla. To pojmenuji. To je, teď si představíte situaci, děti přijedou na tábor, jsou tam poprvé, jsou tam nové. Co každý skautský oddíl udělá první večer? Sedne si k ohni a povídá se o tom, co je v táborovém řádu. Jo? Řekne se jim, tohle můžete, tohle nemůžete, takhle to je, bez debat, konec. Ty pravidla jsou daná vyšší mocí, vůbec se o nich nedebatuje. A když je někdo poruší, tak rozhodně může očekávat trest, protože většinou ty pravidla jsou i pro jejich bezpečnost. Jo? Vezmeme si příklad, dítě nesmí opustit tábor bez vědomí vedoucího, což je jasné, protože by se mu mohlo něco stát. Neexistuje, že by dítě přišlo a diskutovalo o tom. Prostě to tak je, smír se s tím. Druhé stádium, jak pracovat dál s dětmi, je rozšíření těch pravidel. To už jsou takové jemnější, jakoby, bych to řekl, už nejsou tak jasná pravidla, nemusí být v táborovém řádu, kolikrát je ani neohrožují na ničem. Typický příklad je jídlo v jídelně. Jo, dítě dojí, chce si přidat, tak jde ke kuchaři, dá mu misku a kuchař ho pošle pryč, protože ještě všichni nejedli. Protože ještě tamhle dva skauti si myjou ruce, tak přece by nedal přídavky, nezbyl by. Což je logické, ale to dítě ještě není natolik chytré, nebo nedokáže si uvědomit, že teďka v tom táboře potřebují jíst jiný. Chce se najít hlavně sám, chce si nadspat svůj vlastní břich. A tak to nedojde. Druhý den už to třeba bude vidět. A třeba taky ne. Třetí stádium. Děti už známe trošku víc. Oni se snaží v tom svém kolektivu mít nějakou roli. Jo? A pokud na to jdeme dobře, tak se budou mít snažit roli toho správného chlapce, správné dívky, budou vzorňák. A když jsou vzorní a jsou za to pochválení, tak vlastně rostou mezi těmi svými vrstevníky, rostou ramena, jsou rádi, rostou v tom svým pomyslném žebříčku. A v podstatě ti, kteří se nesnaží být těmi hodnými chlapci, hodnými dívkami, tak se stávají vyvrhelí toho kolektivu, protože ty opičky se tam už otravují, chtějí se věnovat programu a ne tam furt řešit nějakého zlobivce. Jo, je možné, že se těmhletěm správňákům, kteří se snaží být vzornými, občas něco nepovede a spadne jim reputace dolů, provedou něco strašného, dostanou vynadáno. Ty děti v této fázi to mohou brát hodně těžce. Může to být pro ně velký psychický tlak a hodně se tento motiv objevuje i ve Foglerových knížkách. Prostě tam Mirek něco provede, ne ten Mirek Dušín, to si myslím na tu knížku. 90 pokračuje, tam něco provede, tak to potom bere hodně těžko. Konkretizace je čtvrté stádium. S dětma už se známe, je potřeba si s nima o nějakých pravidlech povídat. Už to nejsou jasná pravidla, která jsou daná vyšší mocí. Jsou to pravidla, které jsem dal já, jako jejich vedoucí, jako jejich kamarád.
povídám jim o tom, je potřeba, abyste udělali tohle, protože vysvětluju jim, proč je potřeba to udělat logicky, k nějakým závěrům dochází. Jo, například je potřeba, abyste, pokud rozbijete sekirku, abyste to nahlásili, protože pokud ji tam vrátíte rozbitou, tak si půjčí někdo jiný a zraní se. Pátý, předposlední, je vliv ideálu. Za tu dobu, co ty děti mám, tak já jako vedoucí už na ně můžu působit jako vzor, jako takový ideál, můžu, nemusím. A pokud ano, tak lze to své postavení uplatnit na to, že s nima můžu hrát na nějaké domluvy. Domluvím se s družinou, se sedmi dětma, že nejdřív udělají tady to a potom za odměnu půjdeme tam. Oni většinou budou souhlasit, budou se snažit třeba něco uškemrat, můžu jim povolit, nemusím. Ale v podstatě na ně působím jako stále ta hlavní aktivita, snažím se s nima domluvit nějak rozumně. Pokud někdo z té skupiny se rozhodne, že tu dohodu poruší, tak celá ta skupina stává se, že se prostě obrátí proti tomu jednotlivci a berou to jako, jako prohřešek proti, proti té družině. A šestý vliv je opět mé svědomí, má vnitřní motivace. Pokud teda jsem se naučil rozeznávat zlé a špatného, už to závisí pouze na jedinci samotném. Kolik máme času ještě? Můžu? Já bych se chtěl podělit ještě s takovým příběhem. Týká se to právě ty mravní nauky. Teďka asi měsíc zpátky se mi stalo, že jsem se tak nějak koukal na ten Facebook, jak to tak dělávám, a já tam mám občas přidané i malé děti z oddílu, které, nebo mladší, starší, no, že malé děti nemají Facebook. Ale stalo se mi, že jeden kluk od nás tam sdílel takové video od jistého youtubera, možná někteří znáte, youtubering, to je strašný zlo. V podstatě lidi mluví o kameru o nesmyslech a myslí se, jak jsou vtipný, a ty děti to hrozně žerou, mají to rádi. Ale tenhle ten youtuber tam v podstatě veřejnil jaksi fotky jedné jiné youtuberky. Problém byl v tom, že ta fotka byla, jakoby, ta dívka tam byla trošku více odhalená, než je běžné. A on tam prostě, ten youtuber, který má tisíce fanoušků, přišel před kameru, takhle tam ukázal tu fotku, mluvil o ní prostě, a teď ty děti, protože dospělý člověk tady to nesleduje, to sledujou 12-leté, 10-leté děti, tak tisícům takhle dětí vysvětlil, jaká je ta holka špína, prostě tam pomluvil, ona neměla ani šanci bránit prostě před takhle tím národem, ji tam zesměšnil a odešel z toho videa jako největší pán. A asi si uděláte obrázek, jak moc je to morálně na výši, ale spíš já bych chtěl tady jako se zamyslet nad tím, co si odnese z tohoto dítě. My samozřejmě asi tady všichni uznáme, že to je špatné, ale ví toto dítě, nemůže se stát, že potom mu to přijde normální, takhle, co, takovýhle konfrontace provádět, sdílet nějaké nevhodné fotky, urážet se přes kamery. Nechci říct, že bychom měli dětem zakázat internety nebo tak, spíš naučit se dětem vysvětlovat včas, co je špatné a co je správné, aby potom sami byli schopni rozeznat zlo od toho dobrého. To se čurpou. Tak jestli máte nějaký dotaz, můžete, jinak si asi dáme čurpou, jestli chcete. Dotazy nejsou. A chcete pauzu? A nestejte se. A nechceme. Tak děkuju. Tak za chviličku. Tak máte 3 minuty a 34 sekundy. Takže
Tak jo, čas nás tlačí. Tak vlastně si to myslím. Ještě jsme vám neřekli, z jakých knížek jsme čerpali. Tak pro mě nejvíc asi tady z té od Václava Břicháčka Výhled na přelomu století. A já jsem pak čerpal ještě asi z dalších třech a ze všeho možného. A pak ještě tady ze skautského oddílu taky od Václava Břicháčka. Je to... Není to žádná biletrie. Asi tak. Vrhneme se na jednotlivé skautské metody. Těch skautských metod je hodně, podle stanov, jich je přesně 7, my si jich uvedeme 10, tak to bylo dřív, do roku 2014, kdy se stanovy Junáka změnily. Ty metody jsou slib a zákon, učení se aktivní činností, družinový systém, program osobního růstu, symbolický rámec, pobyt a činnost v družině, podpora dospělými, tak tady pobyt a činnost má být v přírodě, jo, to jsem se tady upsal. Služba společnosti, postupně stimulující programy a skautská symbolika. Je to, vzali jsme to schválně těch 10, aby jsme si to mohli rozdělit 5 a 5, jo, jinak jsme jich dali 7. A oni se překrývají a zahrnují se v těch jiných, takže my jsme to udělali tak, aby jsme to měli 50-50 hezky. V České republice není asi žádný oddíl, který jede 100% přesně podle těch metod, které je všechny na každý zkoušce úplně přesně dodržuje, na každý výpravě úplně přesně 100% prostě to nejde. Ta metoda charakterizuje tu skautskou výchovu. Je to to, jak ten skauting už 100 let, na čem ten skauting už 100 let stojí, funguje to celých těch 100 let, ty dětské potřeby to všechny zahrnuje. Vytvořili zakladatelé hnutí, jako byl Benjamin Swoisey, Baden Powell a Ernest Thompson Seton. A furt to funguje. Jsou to naprostý geny. A zároveň ta skautská metoda je takovým kompasem pro vedoucí. Kdo ji pochopí, má z části vyhráno, zná tu návnadu na ty ryby. Já začínám. Dobře, takže první bodem skautské metody je skautský slib a zákon. V tom skautském slibu je obsaženo úplně celé to poslání Junáka, všechny pilíře, skautský zákony. Pamatujete si slib, skauti? Určitě si ho pamatujete. Slibuji na svou čest, jak dovedu nejlépe. Sloužit nejvyšší pravdě a lásce věrně v každé době, plnit povinnosti vlastní a zachovávat zákony skautské, duši i tělem být připraven, pomáhat vlasti a bližním. S tímhle s tím slibem by se mělo pracovat dlouhodobě, nejenom když je těsně před tím, než si nováček splní slib, nebo když se přejde ke skautům a splní si skautský slib a fakt už slib končí. Mělo by se s tím pracovat dlouhodobě, protože je to nejdůležitější, je to mravní závazek, že pro ty děti, že budou zachovávat ta pravidla chování, která ten slib dodržuje. A ten skautský zákon, těch 10 bodů, které jsou uvedeny tady ve skautských stezkách, který vám pak dáme k nahlídnutí, tak ty zákony jsou takovým kompasem pro ty děti, jak by se měly přibližně chovat. Samozřejmě zase nejsme všichni stoprocentní, já se taky prostě nechovám podle toho, jo, když spím, jo, tak se prostě nemůžu být půl veselý mysli a tak. Nedělám si stranu, ale prostě to nejde být stoprocentní, ale můžeme v té stoprocentnosti směřovat. A potom celý ten scouting je. V tom slibu hnedka na začátku je uvedeno, slibuji na svou čest, jak dovedu nejlépe. A to, jak dovedu nejlépe, je hodně důležitý. Protože říkáme jenom, že jak dovedem nejlépe se podle toho chovat, ne? Že to dovedem stoprocentně, ale jak dovedem nejlépe? Že k tomu budeme směřovat, abychom se chovali podle těch mravních hodnot a pravidel chování. Ten slib a ten zákon, který dětem ukazuje ty mravní hodnoty a ideály, kam by měli směřovat. Samozřejmě
důležitou roli tady hraje vůdce, nebo vedoucí, který by měl jít příkladem. Měl by se tím řídit sám, ty děti ho pak budou napodobovat, budou se snažit být takový, jaký je on. Pamatujete si někdo ze skautů, když jste skládali svůj slib? A světluškovský, vlčácký slib si pamatujete? Já si tu třeba nic nepamatuju, vlčácký si pamatuju, nevěděl jsem, co mám říkat, ani jsem nevěděl, co to znamená. Asi se mnou na tom moc nepracovalo. Skautský si nepamatuju, ale určitě jsem nevěděl, co to znamená. Pamatuju si až činovnický, který jsem skládal před 2 rokama. Ten si pamatuju hodně dobře, i asi si pamatuju, co to pro mě znamená. Ta atmosféra byla hodně hluboká, oni se mnou taky tolik nepracovali, ale tím, že mě na půl dne před tím slibem poslali mimo ohradu na Orlovech, kde byl ten první tábor skautskej, tak jsem taky chvíli byl třeba sám, tak jsem nad tím mohl trochu přemýšlet, když jsem se to učil, co to asi tak bude znamenat, co bych měl dělat. A pak ten samotný rituál byl ohromný, nikdy jsem nic lepšího nezažil, určitě ještě na vůdcovský kurz. A ten činovnický slib zní, slibuji na svou čest, jak dobrou nejlépe, vychovávat mládež v duchu skautského slibu a zákona. Tak takové byly moje sliby. Snažím se jim řídit. Měl by se jimi snažit řídit i ostatní skauti, směřovat k ním. A ten program by jim občas těm dětem měl připomínat, že takovýhle jsou ty hodnoty. K těmhle ideálům by měli směřovat. Takhle by se měli chovat. Předám štafetu. Představíme si další metody. Já začnu ne tak důležitou metodou, já začnu z úplně jiného konce, není to úplně tak moc metoda. Vzpomeňme si na tu rybu, zase opět Bádnová věta, kde chytáme rybu na to, co jí chutná. Tohle metoda se nazývá symbolický rámec. Není to moc výchovný, ale o to víc těm dětem chutná. Co je to symbolický rámec? To je, máme nějakou hry na táboře a snažíme se tam přidat nějaký příběh. Hrajeme si třeba na Indiány, hrajeme si na Star Wars a Jedi. A tím vlastně přibližujeme se k těm dětem, děti to víc baví. Máme tam pro ně připravený nějaký příběh a oni se těší, až ten příběh nějak dopadne. Oni jsou středem toho příběhu, snaží se vyhrát, porazit ty padouchy. Si vzpomínám, že na jeden tábor, já vůbec nevím, jaký to byl rok, byl to Král Artuš. Hanko, nevíš, co to bylo za rok? 2006. V roce 2006, děkuji. Jsme měli na táboře celotáborovou hru Krále Artuše. Já si na to hrozně rád vzpomínám, protože se tam přijeli, měli jsme na sobě takhle ty pytle, aby se zdůraznil, jak jsme ještě chudí a jak jsme ještě trapní. A když jsme dostali nějaký úkol, nevím, co to bylo, jít třeba z bodu A do bodu B, tam něco splnit, tak když se nám to povedlo, tak jsme dostali povýšení, dostali jsme takový krásný opasek, co ještě nic nebylo, ale potom, když jsme plnili další úkoly, tak jsme dostali řetěz, potom jsme dostali dřevěný meč, ten jsme si mohli nechat, papírový štít, a bylo to hrozná bomba, protože jsme byli si hráli na ty rytíře, a i když mě tenkrát vůbec rytíři nezajímali, já jsem byl na Transformery a takovýhle, ale být rytíře mě bavilo, protože jsem tam dostával ty věci a mohl jsem si potom nechat. A to působí, jak to působilo, jak před 100 lety, působí to i na dnešní děti. A když je to promakaný, tak je to fajn. Jenom tady hrozí takový nebezpečí. Ty skaučtí vedoucí si velmi rádi hrajou s tím symbolickým rámcem. Možná až moc. Teď si vemte třeba symbolický rámec, Hvězdná brána, Stargate, tak půl roku před táborem si připravil tu Hvězdnou bránu a snaží se tam každý detail doladit, jo, a potom zapomenou, že nemají program a nejdou do lesa. To je taková jako krizová
krizový scénář zase, ale opravdu symbolický rámec je fajn. Pokud to fotíle přehání, tak to není úplně dobře. Je potřeba rozvíjet spíš ty další aspekty toho té skautské výchovy. Jinak je potřeba asi taky vědět, co ty děti zrovna baví. My jsme zkoušeli teďka na táboře Foglera, asi jsme to vzali z úplně špatného konce, nevím. Nebyly moc nadšené, ale předtím třeba symbolický rámec superhrdinové, to už hrali hrozně moc. Je možný, že prostě za dalších 10 let to bude úplně jinak. A tím vlastně poznáváme tím, že zjišťujeme, co ty děti baví a co ne, tak vlastně otvíráme ty dveře do toho jejich světa, snažíme se objevovat, co v těch dětech je. A to je taky úkol scoutingu, aby se ten vedoucí učil porozumět těm menším. Když se třeba... Já si chcete jsme měli ve středisku takovou debatu o tom, jestli je správný zařadit symbolický rámec typu Piráti. Když se vlastně hrajou na něco špatného, když ty Piráti vlastně neměli pro ně být morálním vzorem, tak jestli jako je správný zařadit něco takového. Když je to jako baví, je to pro ně atraktivní, ale hrajou si vlastně na něco špatného. Co si o tom myslíš? To si nepřeháněl, pokud to nebudete mordovat nějaké námořníky, tak proč ne, když se to udrží v takové té dětské nevinnosti, že budou plout a zpívat a dáte jim čaj, tvrdit, že je to rum. Tak OK. Tak jako by, nemyslím třeba jenom ty Piráty, ale to je různě jako spousta věcí třeba v těch filmech a tak je vlastně špatná, ale my je bereme jako ty kladné hrdiny, protože jsou srandovní a jsou zábavní, tak jestli jako co si o tom myslíš? Myslíš, že to je jako, že to nevadí? Já jsem špatný, no. Ale zase jako, zase tam o tom jim vysvětlu, není potřeba jim vysvětlovat, ale Piráti jsou špatní, ale my budeme rádi dobrý Piráti. Mě z nich trošku. Ale... Tak smyslem toho symbolického rámce je to, aby ty děti bavila ta činnost, že? Aby se to pro ně zatraktivnilo. A jestli že ty Piráti budou bavit a budete při těm kladným činnostem, tak si myslím, že by to třeba nemuselo tolik vadit. No. Co nějaký Piráti měli a bylo to docela pohodě. Děkuji za dotaz. Nějaký dotaz je ještě k symbolickým rámci. Nemusíte se bát. Symbolický rámci je takový zajímavý komerční hromad rozhodů. Co pak jde? To je zatím dneska nejvíc. Další výchovnou metodou je družinový systém. To je hodně charakteristická metoda, kterou scouting používá. Družinový systém vzniknul hned na začátku. Vzniknul už v armádě, kde Robert Baden-Powell fungoval jako plukovník, byl v burské válce a tam zjistil, že když ty vojáci jsou spolu v malých družinách, takže dokážou fungovat daleko líp, než když jsou ve obrovských rotách a plukách a tak dále. Všiml si, že si ty kluci mezi sebou daleko víc věřejí, že spolu víc spolupracují, že mají bližší vztahy, že se na sebe můžou 100% spolehnout, když se něco stane. A to se snažil přesunout právě do toho skautingu. Myslím, že se mu to docela povedlo. Skautské družiny by měly být velké zhruba něco mezi 5 a 8 dětmi, aby to bylo úplně co nejefektivnější, aby se to družina, aby ta družina byla co nejstmelnější, aby každý měl svoji vlastní roli, kterou v tom bude zastávat. My třeba teďka máme 10členné družiny, protože je nedostatek vedoucích. Ty děti mají ohromnou touhu potom patřit do nějaký party. A to se nemění, to je tady furt. My jim to nabízíme. V té partě pak spolu závodí, mohou se od sebe učit, spolu si hrajou, spolu se baví, zažívají nějaké radostné chvíle, které si pak hodně dlouho pamatujou. Protože jim ta družina je hodně blízká, supluje tu rodinu. Já jsem třeba nemám jakoby hlubší vztahy než ve skautingu, přátelský, s
Prostě ve škole. Prostě ne. Na fotbale, když jsem hrál. Prostě ne. Ve scoutingu. Prostě jo. Ty děti si pak pomáhají a každá ta skupinka má nějakého svého přirozeného nebo většinou přirozeného vedoucího. I ten Baden-Powell to viděl u těch vojáků, že mají nějakého četaře, který nebo desát, nevím, četaře asi, nebo rotnýho, který vede to družstvo. Oni mu věří rozhodně prostě. Je jim blíž, když třeba nějaký plukovník, který vede batalion, jo, pluk, teda prapor. Ty šestníci jsou většinou nějaký třeba odrostlejší vlčata, který už jsou tam déle, něco zvládají, proto se na ně mohou ty nováčci spolehnout, vědí, že oni jim pomůžou. Tyhle ty šestníci se potom učí nějaký autoritě, vedení lidí, učí se, jak s ostatními komunikovat, učí se tomu, že ostatním by měli pomáhat, aby ta družina nějakým způsobem fungovala. Byl někdo z vás šestník? Já ne. Já jsem byl na vce až. Rádci jsou dalším důležitým jakoby vedoucím v tom, nebo vedoucí osobou v tom družinovém systému. Správně by to mělo fungovat tak, že ty rádci vedou ty družiny, ne vedoucí oddílu. Vedoucí oddílu vedou ty rádce. Ale rádci by měli vést ty družiny. Gigant Václav Břicháček v téhle knize říká, že oddíl umí to, co dovedou rádci a rádkyně. Protože ve správném zdravém oddíle by mělo dojít k tomu, že rádce odejde na rádcovský kurz, tam se naučí hromadu dovedností, naučí se vést tu družinu, ale tím to jeho vzdělání nekončí. Jeho rádcovský kurz pokračuje dál a mělo by to vypadat tak, že na oddílových radách, které se konají třeba jednou za měsíc nebo tak, by se měl dál ten rádce vzdělávat. Neměla by ta rada být jenom plánovací, ale měli by tam ty rádci se něco nového naučit. A ty rádci to pak můžou předávat těm dětem. Takhle by měl fungovat ten zdravý oddíl. A ty rádci se taky učí, jak pracovat v týmu. A učí se zodpovědnosti a pomoci druhým, učí se vedení. Kdo z vás byl někdy rádce? Super. A kdo z vás byl někdy vedoucí? Tak už víš, jak to má fungovat. V těch družinách se vytváří určitá hierarchie, ve které by každý měl vědět, jaký ten post v tom týmu zastává. Rádce vede družinu, má tam nějakého svého podrádce, podšestníka, který mu s tím pomáhá, je to jeho pravá ruka. Ty rádce by měli ostatní poslouchat, měli by jim věřit. Každý pak může mít ještě nějakou další funkci. Někdo může být kronikář, někdo může být ilustrátor, klíčník, prostě fantazii se mezi nekladou. Ale ty děti by měly mít nějakou svoji funkci, aby měli něco, na co můžou být hrdí, aby věděli, že je tady něco, co vykonávají jenom oni. A aby věděli, že tím přispívají k tomu chodu toho týmu. Mají určitou důležitost, mají určitou zodpovědnost a zase se tím učí tomu, aby to bylo splněné, aby to bylo hotové, aby to celkově, ta družina, krásně fungovala. Jdeme na další dotazy. Máte nějaké dotazy k družinovým systému? Tak. Učení se aktivní činností. To určitě zná každý, je to už dávno omílené třeba právě to učení hrou. Já zabrousím do minulosti, vzpomínám si, nebo utkvělo mi paměti, že na základní škole prostě se z nějakého důvodu stále opakovala látka recyklace papíru. Nevím, proč se to tam opakovalo tak často, ale vždycky
jsme se učili podle obrázku v učebnici, jak se recykluje papír, napsali jsme test a do příštího roku jsme to mohli zapomenout. Pak jsme jeli do papíren bělé, tam jsme se podívali zase a napsali jsme test a zase jsme to mohli pustit z hlavy. Jo? Četli jsme si o tom, viděli jsme to a já teda dodnes nevím, jak se recykluje papír krok po kroku a nevím, jestli to někdy umět budu. Je tady někdo, kdo by to mohl třeba vysvětlit? Ne? Nikdo si to nepamatuje? Tomu, k čemu jsem se chtěl dostat, k tomu hlavnímu bodu. Každý člověk se učí něčím jiným. Někomu stačí, když poslouchá nějaké povídání. Někdo si musí psát poznámky, někdo se prostě učí nazpaměť a je teda nefér, že škola učí děti nebo klade důraz jenom na to učení se nazpaměť. Je to komplikovaný systém, nelze to vyčítat kantorům nebo něčemu jinému, ale ostatní děti, které se neumí drtit, vlastně jsou v tomhle znevýhodněny. A zde nastupuje scouting. Úplně skvěle, protože ve scoutu si všechno děti můžou vyzkoušet na vlastní kůži. Můžou jít a udělat to. Já jim můžu ukázat obrázek, jak se rozdělává oheň, můžu jim to popsat, ale stejně nakonec pošlu k ohništi a řeknu a teďka rozdělejte oheň. Ty děti si to vyzkouší, když jim to nejde, tak jim poradit, ale stejně nakonec to bude jenom o tom, že to udělají oni. Jo, nebudu to dělat za ně, nechám děti, ať to udělají sami a když se jim to nepovede, tak se to nepovede, zkusíme to příště. Když se jim to povede, super. Za měsíc to zkusíme zase. Oni to většinou zapomenou, ale už si budou pamatovat, že to dělali, vyzkoušeli si to na vlastní v kůži. Už se jim to bude dostávat zase do té hlavy o něco lépe. Nemusí to být jenom to rozdělávání hodně, jde to použít na každou činnost, co nás napadne, na spolupráci, na mluvení před lidma, taky vlastně za každou činností, kterou chceme děti naučit, schováme nějakou hru, abychom nebyli nutní, abychom stále nehráli ty samé hry, tak se ještě ty hry snažíme obměňovat. Například vrátím se zase k tomu ohni, nebudu je nutit stále dokola rozdělávat oheň, uděláme to formou soutěže. Tak máme dvě skupiny, která skupina jako první rozdělá oheň. Nebo dáme provázek do výšky mých očí a která skupina jako první přepálí provázek ve výšce mých očí. A už to tam zase přidáváme další prvek, je to nějaká soutěživost, to na kluky hodně zabírá, u děvčat je to trošku složitější, nejsou tak snadno namotivovatelní, nejsou tak primitivní. Jako chlapci, bohužel. A vlastně v podstatě takhle ty děti učíme. Učíme je hrou a je to baví. A děti se hrozně rádi učí. Lidi mají představu, že děti prostě nesnáší učení. Oni nesnáší školu, oni nesnáší tam sedět a drtit se. Ale hodně rádi se učí. Hodně rádi získávají nové vědomosti, protože potom když je zvládnou, tak se můžu pochválit, může pochválit někdo jiný a to je dobré na jejich sebevědomí. Je to srozumitelné? Nějaké dotazy? Tak přejdeme dál. Tak dalším důležitým bodem skautské výchovní metody je pobyt a činnost v přírodě. Ten je jeden z základních, bych řekl, úplně skoro nejdůležitější bod výchovní metody. Ty děti vedeme, aby k té přírodě měly úctu, aby ji třeba ochraňovali, aby v ní prožívali silné zážitky, aby ji vnímali, aby ji pozorovali. Ta příroda je nám jedna, když ji vymítíme, tak už tady asi nebude hned tak. Takže si myslím, že by bylo dobrý možná ochraňovat. Dalším takovým důležitým takovou důležitou věcí, kterou ta příroda dělá, je to, že nás vytrhne z té virtuální reality a z toho každodenního života. Hlavně děti třeba ve městech to ocenějí,
na vesnici, jsou té přírodě blíž, ale taky to ocení, když jdou prostě do lesa a tam třeba jsou úplně sami a pozorují, co tam kde lítá, co tam kde roste a co tam kde běhá a jak to voní a jak to chutná. Funguje to docela, jako docela dobrá psychohygiena, tak jen se vydat někam. Ta příroda nás i vybízí k tomu, abychom opustili nějakou svoji zónu komfortu, když se dostaneme na nějakou výpravu a začne strašnej slejvák, tak na ty děti to zapůsobí tak, že je to hodně dobře, jako stmelý tohle, to bude mít hodně silný zážitek, dlouho si to budou pamatovat, jak někam šli a strašně zmokli. Když bude dobrý vedoucí, tak to ještě podpoří a tu skupinu těch dětí, tu družinu, to je jako hodně stmelý. Tvoří se pevný vazby mezi nima. Ta příroda může fungovat i jako docela dobrá továrna na sebevědomí. Když skauti každý rok Zlatý hřeb jedou na skautský tábor na zelenou louku a sami si tam postaví stany, sami si postaví domeček, sami si zajistí, aby jim do něho neteklo, a sami v něm pak spěj, tak to je pro malýho kluka úplně něco nepředstavitelného. I v přírodě se často dají dělat různé duchovní programy. V těch stezkách jsou vzadu výzvy, jako je třeba putování na vrcholek za tmy na východ slunce, nebo noční výsadek, denní výsadek, takovéhle věci, kde ten člověk je sám v té přírodě. A většinou už v nějakém 13., 14. roce života už začínají ty děti být introspektivní, to znamená, že začínají přemýšlet o věcech, začínají přemýšlet o bytí a o takovýchhle hlubších věcech. A tohle je jako dobrá příležitost k tomu o tom přemýšlet. Často si myslím, že se na ten pobyt v přírodě i jako zapomíná, no. Že může třeba převažovat ten symbolický rámec, jak už jsme o tom mluvili, a ta příroda může fungovat jako, že nám spíš překáží, než to, že je to něco hezkého, co bychom měli vnímat, či nesmysly. Český scouting tuhle metodu nejvíce přebral právě od Sítna, od těch mladých indiánů, který v té přírodě žili prostě furt. Postavili si vlastní dům, vlastní oplocení, vlastní ohniště, chytali si vlastní zvěř a tak dále. Takhle tam žili. Tohle jsme asi jako jediný na světě přebrali úplně nejvíc od nich. V jiných státech to tak nepřebrali. A další krásnou věcí, teda ještě, kterou ta příroda nabízí, je spaní pod úplným širákem. To je úplně ten, mě to přijde strašně pěkný, když se v noci probudíte a vidíte nad sebou hromadu hvězd a měsíc. To asi panáku nezažiju. Další metodou je podpora mladých lidí dospělými. My jsme teďka v tomhle roce připravovali s velkou partou dalších skautů rácovský kurz. Tam byl tak v průměru 24, možná i mladší tam byli. A připravovali jsme vlastně ten kurz pro 13-leté až 15-leté rádce, aby se naučili, jak Tarzan říkal, právě těm dovednostem. A ty rádci museli zvládnout opravdu mnoho. Museli zvládnout se naučit, jak připravit schůzku, jak se starat o děti, jak mluvit s dětma, co dělat, když se jim něco stane. A bylo to opravdu někdy možná pro ně kritický, možná jsme po nich toho chtěli moc, o to víc jsme po nich potom dupali, ale oni potom z toho kurzu odjeli úplně nabušení. Vrátili se do svých
domovských oddílů a začali to, co se naučili tam u nás, začali uplatňovat ve svých oddílech, většina z nich, o terénu. A vlastně to, co jsme je naučili, my teďka učili oni ty šestileté děti. Pro mnohé lidi je možná tak nějak zvláštní připustit si, že necháme 13letého chlapce vést 10 osmiletých vlčat. Může to být jako takový, co s nima pro boha ten kluk jako bude dělat, děti jich tolik a on to právě už by měl zvládat. A jde tam o tu důvěru, že my jsme je podpořili, my jsme je něco naučili a oni, ty rádci 13letí, to, co se naučili od nás, od starších, od dospělých, se snaží uplatňovat dál na ty mladší a takhle to přenáší stále z generace na generaci. A ono se jim to zase od těch mladších vrátí. Ty děti se to naučí, rádce z toho má dobrý pocit, zjistí, že na něco šlo špatně, vezme si z toho ponaučení do příště, takhle se zdokonaluje a zdokonalujeme se i my dospělí, kteří, když jsme tam tenkrát něco učili ty rádce, zjistili jsme, že ty rádce jsme něco naučili špatně, takže jsme si řekli, tak příště se tomu musíme vyvarovat. Naučili jsme se u toho hospodařit s penězma, naučili jsme se u toho organizovat prostě takhle velkou akci a funguje tam úplně skvěle, ale mezigenerační podpora. Vlastně kvůli těm nejmenším jsme se my nejstarší, nebo ne úplně nejstarší, ale my dospělí naučili spoustu nových věcí, abychom takhle podpořili zase generaci pod náma, tak podpoří generaci pod nima. A takhle je to krásný uzavřený kruh. A to je právě ten level výš. Jo, předtím jsem mluvil o learning by doing. Učím se tím, že něco dělám. Tady to je pro ty starší. Učím se tím, že učím. To je podle mě úplně nejefektivnější metoda. Tím, že chci někoho něco naučit, tak sedu, naučím se to nejdřív sám, protože mám tu motivaci, že chci tu svou znalost předat dál. Nechci vykládat kraviny. A teprve potom to podám těm mladším, naučím je to. No, u těch malých dětí to úplně nejde, ale u těch 13 letých rádců už metodu learning by learning můžeme úplně v pohodě aplikovat. A to je podle mě nejdůležitější na téhle výchovné metodě, že to takhle ty rádci i já se můžu co nejrychleji a nejlépe rozvíjet, sebezdokonalovat a uvědomit si, že to sebezdokonalování vlastně nikdy nekončí. Jaké dotazy? Končujeme dál. Další výchovnou metodou je služba společnosti. A na tohle můžeme nahlížet ze dvou úhlů. Ten první úhel je ten, že scouting svojí výchovou slouží společnosti, protože ta výchova se nestratí, je stála a ty děti se pravděpodobně učí docela dobrý hodnoty a docela dobrý návyky. A ještě z toho druhého úhlu, kdy ty děti učíme, aby sloužily té společnosti. Tahle metoda se hodně používá až jakoby v tom roverském věku. To jsou kluci a holky 15 let a vejš, kteří mají jako heslo co? Ano, sloužím. A takže tam je služba na prvním místě a zábava a ostatní věci by měly být až na druhém. Samozřejmě v nějakých roverských oddílech to je úplně jinak, že jo? Žádný oddíl není 100% prostě. Ale i ty děti by se měly účastnit téhletý služby. Nedávno například děti tady od Google z osmičky vyčistili břeh jezery. Paráda. Můžou jít rozdát betlémský světlo děti. A měli by pak vidět, jaký to má jako dopad. Aby si neřekli, že to prostě nemá cenu. Jako my tady něco uklidíme, ale to stejně to jako nemá cenu. Jako. Jo, pak tam je ten bordel zase.
tahle ta výchovná metoda těm dětem ukazuje, že tady na tom světě jsou nějaký problémy, ale že je možný ty problémy řešit. Že jsou sociální ty problémy, že jsou ekologický, ale že je možný je tou skautskou činností, nebo tím, že prostě děláme nějakou službu té společnosti, řešit. Zároveň se do toho promítá, jak to je provázaný celý, jak se do toho promítá ten druhý pilíř toho skautingu. Povinnost k ostatním, povinnost k druhým. Tak to je přesně ta služba. Příklady takové služby může být třeba národní potravinová sbírka. Budu 8 hodin vybírat, do Kauflandu nějaký jídlo pro potřebný a někdo se pak nají. Super. Jo, nebo mám starý rozvrzaný kolo, tak ho pošlu do Afriky, protože já už na něm nejezdím, bolí mě z něho nohy, ale v té Africe stěná jim někdo bude jezdit do školy. Jo, já mám starý hadry, už je nepotřebuju. Nechci je, jsou mi malý, blbě se v nich cítím něco. Tak je daruju, někdo to potřebuje, někomu je zima. Takhle funguje ta služba společnosti. Tak jo. Postupně stimulující programy. To je o tom, je to hodně provázané právě s tou podporou mladých lidí dospělými. Tahle výchovná metoda snad už není ani v mnohých stanovách Junáka. Stejně uvádíme. Postupně stimulující programy je to o tom, že každá generace má něco, co se dokáže naučit. Je tam o ty malé děti, kde jich vedoucí sám shledá, co potřebují děti umět spolupracovat, tak připraví pro ně hry na spolupráci a vlastně ten vedoucí jim diktuje, co se budou učit a snaží se je rozvíjet tak tím směrem, jakým se zdá tomu vedoucímu. Vlčata, světlušky dorostou, přicházejí do skautského věku a nastupují takové knížečky, říká se jim stezky, jsou 4 pro ty začínající skauty, je tady stezka země, potom je pokročilejší stezka vody, stezka vzduchu a ta pro nejstarší 15 letý je stezka ohně. Tam je spousta úkolů. Skauti si tam vybírají pár z nich, zlomek z těch úkolů a snaží se je splnit. Když je splní, dostanou podpis. Uvedu příklad, aktivita. Zeptám se jednoho z rodičů, kamaráda a vůdce oddílu, co se jim na mém jednání líbí a co naopak ne. O tom, co mi řeknou, budu přemýšlet. To je aktivita, která má rozvinout moji osobnost. Můžu si ji vybrat, nemusím. Když vedoucí uzná, že jsem tento bod splnil, podepíše mi to, mám hotovo a jdu na další bod. Tyhle ty stezky se snaží naučit ty děti všestrannosti. Tam teď jsem vybral jeden bod a je tam toho mnoho, je tam spoustu kategorií, jsou tam kategorie o mém domu, jsou tam kategorie o přírodě a snaží se mě jako člověka právě zahrnout ten nejširší okruh vědomostí. Pokud se ale já chci konkrétně věnovat něčemu, tak o to jsou tady odborky pro ty skauty. Odborky neboli možná někdo zná pod názvem bobříci, já to nerad používám. Tam už jde o to, že já rád jezdím na kole, chci odborku cyklista, takže ujedu na kole několik mil, ale to nestačí, protože teď ještě zjistím, že na cyklistu potřebuji umět vyměnit ty duši. A když splním všechny ty úkoly, co se týkají toho cyklisty, což je jasně daný nějaké úkoly, které se týkají kola, jeho údržby a tak, tak dostanu odborku a jsem spokojený. Když je mi 13, když je 15, jsem spokojený. A pak nastupuje roverský věk, který už vlastně vyzývá Ještě se vrátím k těm stezkám. Tady ta stezka země a vody jsou pro ty mladší. Tam se spíš očekává, že ten
vedoucí bude tu stezku plnit s těma skautama. Tady už postupně u tý vzduchu a ohně správně je to tak, že ty děti už by si měly sami aktivně vybírat ty body, které budou plnit a sami aktivně si chodit za vedoucím, aby jim podepsal tu stezku a už by měly být tohle samostatný. Protože jakmile přijdu do toho roveckého věku, což je 15+, tak už nedostanou takovou krásnou knížečku se snědanými úkoly. Už si ty své úkoly musí hledat sami. Například jako já teďka starozadám, my jsme hodně starý roveři, jsme si našli úkol, že promluvíme před lidma o skautingu a tím pádem se rozvíjeme i my teďka v tuhle chvíli na tomhle místě, učíme se tím něco nového. Pro každou generaci je tady něco, co se může naučit, protože jak píše zase pan Přicháček, tak ten proces toho sebezdokonalování nikdy nekončí. Nějaký dotazy tady k programu, jestli jste stál? Chcete stezky mezi sebe poslat? Já tě rozumím, já vím. Určitě, jo. Dalším bodem skautské výchovné metody, který taky není ve stanovách už uveden, je skautská symbolika. Tady jde hodně o skautské tradice, o to, co ten skauting celkově symbolizuje, o to, co jednotlivé symboly symbolizují, co říkají těm dětem, co říkají skautům, roverům a tak dále. Celosvětovým symbolem skautingu je znak 8, je to tady ten fialový na kroji, vypadá takhle, no to není, možná, že to vůbec neuvidíte. Ale tak to je světový znak, skautská lilie, symbol čistoty a ještě symbolizuje asi 6 dalších věcí. A v té lilii jsou dvě květicí hvězdy, které symbolizují 10 bodů skautského zákona. V každé zemi jsou ty symboly trošku jiný. Každá země má třeba jiný jako logo, jiný znak toho skautingu. Jako má Česká republika lilii s chodským psem, tak třeba Indonésie má ryžový semínko, no, takovýho. Prostě každý má něco úplně jiného a symbolizuje to něco úplně jiného. U nás to teda je skautská lilie s chodským psem, to se tady ten znak nemám, ale když se podíváte na slibový znak, tak tam ji máte. Chodský pes tam v tom znaku je proto, že symbolizuje věrnost a oddanost. Takový by skaut měl být. Dalším symbolem je celý skautský kroj. Měl by se používat často, protože je to sjednocující prvek mezi těma dětma, který můžou do skautu chodit napříč prostě sociálníma vrstvama. Do skautu chodí jak děti z chudších rodin, tak děti z bohatších rodin. A ten skautský kroj má všichni stejný, takže to sjednotí. Neexistují pak mezi nimi žádný velký rozdíly. Dalším skautským symbolem je třeba skautská hymna, která by se měla zpívat vždycky ráno na nástupu, po večer, na táboře samozřejmě. Skautské rituály jsou dalším symbolem. Každý oddíl má své rituály, slibový rituál, nástupy a tak dále. Nástupy, no, další symbol. I ty tři zakladatelé jsou určitým symbolem skautingu. Skautský zákon je symbolem. Pak třeba takový věci jako Jillwellský kruh. To je zajímavá věc. Kruh, který nikde nezačíná, nikde nekončí, jako symbol přátelství. Začal, poprvé ho vymysleli Jillwell, kde byla první lesní škola. Sjeli se tam, vzdělávali se, nevím, jak to vypadalo dřív, ty lesní školy. Pravděpodobně si lovili vlastní jídlo, pak si ho uvařili, od sebe se vzájemně učili. A vždycky večer, když tam byl nástup, tak si zaspívali
Old Lang Syne, která se v Anglii zpívá vždycky na Nový rok, určitě tu písničku znáte. Český přeložil Josef Václav Sládek, Jak staré lásky zapomnít, se jmenuje. Tak tohle se to tam vždycky zaspívali, spojili se, poslali si pozdrav a pak se rozešli. Hodně se ten džovelský kruh používá na kurzech, my ho třeba používáme u skautského slibu. A pak samozřejmě skautský pozdravy, mezinárodní, když vám někdo podává levou ruku, tak většinou poznáte, že je to skaut, protože to nikdo jiný nedělá. Skauti si podávají levou ruku, protože je to jakoby od srdce, je to na levé straně od srdce. Teďka jsem slyšel v českém rozhlase, že to pramení ještě z dob rytířských, kdy rytíři měli v pravý ruce meč a v levý ruce štít. Pokud by odložili meč a podali někomu pravou ruku, tak on ho může napadnout. Ale pokud odloží štít a podá mu levou, tak se nemá jak bránit a od něho by bylo, od toho soupeře nebo od toho druhého by bylo zbabělý ho napadnout. Proto to skauti převzali, že si podávají levou ruku, jako to dělají rytíři. Jestli to je pravda, nevím, je to spíš legenda asi. Tak jo, skautská symbolika. Neměla by se opomínat, u nás si často zrovna opomíní, no. Nejsme 100%. Ale snažíme se o to. Předposlední metodou je poslední. Tak poslední. To je dobrá zpráva. Program osobního růstu. Dám příklad, je to hodně přitažený za vlasy, samozřejmě v reálu to tak funguje. Představte si, že jste učitelem na škole matematiky, přijdete do třídy, napíšete na tabuli příklad a čekáte, až ho žáci počítají. Říkáme to opravdu přitažené za vlasy. Pět žáků, samozřejmě šprtí nějaký, to vypočítají hnedka, blesku rychle, mají hotovo, správně. Dalších pět žáků to spočítají také. Ale trvá jim to trošku díl. Další žáci to spočítají, ale špatně. A posledních pět to prostě za boha nemůže spočítat. Takže učitel nechá v tom chvilku ještě patlat, ty jedni už to vzdávají, ty hodně chytrý už se nudí, začínají dělat bordel, nabízí se logické řešení. Pošlu ty chytré, jak to vysvětlí těm hloupějším. Ale teď tam má těch 20 dětí. Jeden učitel má 20 dětí a od každého vyžaduje nějakou poslušnost, takže místo vysvětlování se to zhrne nějaké brebentění. Učitel nemá ani šanci poznat, kdo koho učí a jestli je tam nějaký bordel, tak to za chvilku vzdá, pokusí se to naposledy ještě vysvětlit, smaže příklad, dá tam novej, situace se opakuje. Je to proto, že ten nebohý učitel má na sebe opravdu těch 20 dětí, což je moc. Ideální počet dětí v družině na vedoucího by mělo být 6, já jich mám 10, i to je moc, ale musíme se snažit právě ty počty dětí mít na jednoho člověka co nejmenší. Z prostého důvodu, snažíme se o osobní růst každého jedince, protože když máme na sebe pouze 6-10 dětí, tak já si lépe pamatuju, které dítě je v čem dobré, které je v čem špatné, kde uspělo, kde neuspělo, i třeba jeho zdravotní problémy a spoustu dalších informací. Tím, že znám a zajímám se o těch pár dětí, protože jich je málo, tak to můžu udržet v hlavě, tak se vyvíjí ten můj vztah k ním a vyvíjí se jejich vztah ke mně. Jo, takže vzniká takové pouto, krásné, už nejsem jenom ten vedoucí, už jsem jejich kamarád a mám taky větší šanci na ně působit autoritativně, než třeba má ten chudák učitel, tady furt beru příklady ze školy, ale nechci říct, že učitelé jsou nějaký jako špatný nebo tak, to bych si nedovolil. A o tom vlastně tady ta metoda je. Snažíme se ke každému přistupovat individuálně.
protože nemůžeme brát lidi jako skupiny. Musíme znát jednotlivce, musíme každého rozvíjet individuálně. Ještě mi k tomu napadá takový obrázek, kolo na internetu, byl tam zajíc jako učitel a žáci byli ryba, teď nějaká sova, potom mýval a nějaká šelma a králík jako učitel řekl, jedničku dostane ten, kdo vyšplhá na tenhle strom. Vůbec ho nezajímalo, že ryba neumí šplhat. Potom byl ten vtip vlastně celý a takhle to funguje v tom školním systému. To je všechno. Jo. Jsou nějaký dotazy k výchovní metodě? Válečně, tak si trošku zavěštíme z křišťálový koule. Přesuneme se k tomu teda, co pravděpodobně bude scouting čekat, nebo co možná nastane, jaký jsou všelijaký scénáře, ale stejně nevíme, co se stane zítra nebo za to, že? Ten svět se nám stále zrychluje, potřeby a nároky dětí se trošku mění, vznikají nové komunikační technologie, život se trošku virtualizuje, trošku víc možná, a s tím samozřejmě jdou i nějaké hlavní věci, i nějaké negativní věci. Scouting působí na docela malý zlomek jako lidstva. V České republice je to těch 55 tisíc, což je z 10 milionů %. Ve světě je to 40 milionů, nebo 50 milionů, 7 miliard, je to 0,5%. Scouting samozřejmě nemá všelék na všechny bolístky a problémy společnosti. A pravděpodobně se bude stále více dostávat do rozporu s tou novou dobou. Bude se stále více dostávat do rozporu s hodnotami, které budou ve světě převládat. Protože tady máme ten technický vývoj, sociální vývoj, vědecký vývoj. Je to neskutečný. Ale ten základ scoutingu bude furt stejný, stále se bude mluvit o službě, o osobnostním růstu dětí, o úctě k lidem a všemu živému. A pomíjivý bohatství, materiální hodnoty se budou snažit ten scouting třeba svést na cestí, ale jak to dopadne, nevíme. Já doufám, že si scouting své hodnoty a své myšlenkové základy udrží. Myslím, že po těch 100 letech, za který si to udržel, by to mělo i pokračovat. To znamená, že se stále bude prosazovat morální výchova těch dětí. Vzdělávání je v duchovním rozměru scoutingu. Budeme je vychovávat stále malými skupinkami. Budeme se snažit posilovat jejich vztah k přírodě. Budeme je míst ideálu demokracie, budeme podporovat mezinárodní scouting, aby se zpřátelili, aby odbourávali nějaké předsudky vůči ostatním rasám a zemím a jazykům a kulturám a tak dále. A určitě se budou objevovat i nový názory a kritiky, jako třeba to, že by se mělo zase klást nárok na to, aby se děti vychovávali k tomu, aby měli ostrý lokty, aby se dokázali prosadit, aby byli třeba bezohlední a snažili se prosadit jenom sebe, aniž by přemýšleli nad ostatníma. A budou se objevovat jiný kritiky, kdy se zase bude říkat, že děti by se měly vzdělávat úplně sami a měly by se rozvíjet úplně sami a neměly by mít žádný řád a neměly by prostě sami žít úplně bez pravidel. A budou jiný věci. Budou možná hrubší vztahy mezi lidmi, i mezi opačnými pohlavími. Budou se stále více rodince bude rozpadat. A nebo třeba ne. Ale já si myslím, že spíš jo. Pravděpodobně budou obdivovaní jenom úspěšní lidé, kteří nahromadili hromadu statků a teď si myslí, že jsou ohromní frajeři. Takhle se bude měnit
Takhle se bude třeba měnit ta, sociální sféra. No. A bude se měnit i program pro jednotlivé kategorie. Bude se měnit program pro benjamínky, které se nově vytváří. To jsou děti předškolního věku mezi 5. a 7. rokem. U nás Boleslavi to moc nejede, ale v jiných oddílech a v jiných okresech se to rozvíjí a je o to docela velký zájem. Ty lidi tam často dají svoje děti, ten program je pro ně hodně jednoduchý, ale už se zabavují, už se do nich nějakým způsobem dostávají ty mravní a skautský ideály a hodnoty. A tyhle ty děti většinou pak déle vydrží, než ty, které přijdou třeba ve 13. ochutnat skauting. Bude se měnit program pro vlčata a světlušky, který budou rychleji dospívat a budou vyžadovat stále větší vzrušo a budou chtít nový programy. Bude se měnit program pro skauty, kterým se bude snižovat jakoby ten skautský věk. Budeme mít třeba novou kategorii mezi 11. a 12. rokem. To budou skauti. A pak začne nová věková kategorie, 13 až 15 let, který už jsou právě po té pubertě a budou vyžadovat úplně co jiného než ty 11-letý děti. Na tohle se bude muset myslet, bude se pro ně muset vytvořit nový program. Už se tvoří částečně. Bude se muset vytvořit nový program pro rovery, který se taky budou posouvat, budou dospělejší, budou studovat. Bude se muset vytvářet nový program pro vůdce, aby u toho zůstávali. Bude se muset vytvářet nový program pro old scouty, aby podporovali svoje oddíly, ve kterých vyrostli. Protože málo kdy si ty lidi třeba uvědomují to, že jim ten scouting má pořád co dát. Ale je to jako pravda, že v každém věku se ten člověk může v tom scoutingu něco naučit. Na tom jsou založeny ty scoutské metody taky. Možná nebude dostatek vůdců, protože to není placený. Možná se budou měnit tábory. Budeme třeba jezdit do připravených táborů, nebo nebudeme jezdit vůbec do táboru. A nebo budeme jezdit jenom na tábory, nevíme. Budou se měnit požadavky na vůdce oddílu, budou muset být stále zručnější, budou si muset umět vybrat svoje rádce, budou muset umět plánovat všechno možné, ať už je to jednotlivý programy pro děti, jednotlivý programy pro rádce, celý jakoby školní rok, všechny akce. Pak se budou muset naučit třeba, jak se z toho nezbláznit, to bychom docela potřebovali občas. Budou se muset naučit, jak oceňovat děti, jak je pochvalovat, jak jim dávat přiměřený program. Budou se muset naučit být fakt dobrým vzorem, protože ten vzor toho vůdce často působí víc než ten důmyslný program. Scouting by se zároveň měl přátelit s ostatníma organizacema, ne proto, aby soutěžili, jako kdo je lepší v té výchově těch dětí, ale proto, aby si předávali to know-how. To, že scouting je největší v České republice, neznamená, že je taky úplně nejlepší. Budou se měnit věkové kategorie. Možná, že se ty vůdcovské posty budou profesionalizovat. Možná, že začnou být vůdcové oddíly placený, nebo třeba vůdcové středisek a tak, aby u toho zůstávali. Já s tím třeba zrovna s tím moc nesouhlasím. Protože by se ztratila ta dobrovolnost. A myslím si, že je lepší tady být amatérem, který mu odměnuje nějaká radost z té odvedené práce a nějaký zážitek s těma dětma. A taková ta seberealizace v tom, že jsem ty děti něco naučil a místo teďka budou jako pamatovat, pozitivně to na ně zapůsobí, třeba si na to někdy vzpomenou, pomůže jim to pak v jejich profesním nebo osobním životě. To si myslím, že je odměnou pro skautský vůdce a že... Ale kdo ví, třeba se to změní a bude to placený post. Měla by se prohlubovat spolupráci s rodičema, protože rodiče třeba ty děti líp znají. Tak
a můžou se spolu dohodnout, co to dítě, co mu chybí, co by se mu mělo naučit, v čem je pak moc dobrý a tak. A může se pak plánovat ten program pro to dítě, rozvíjet ho v těch směrech, ve kterých je potřeba. Co by to často trvá díl, než to zjistí, kde to dítě má mezery. Rodič to většinou ví už předtím a když spolupracovat, je to super. Zároveň já si myslím, že by se mělo rozvinout kritické myšlení, protože na nás působí hromada věmů a nevíme, který z nich je pravdivý a který z nich pravdivý není. Každá generace si bude hledat své vlastní cesty. Závislosti na změnách ve světě, závislosti na změnách ve společnosti, technologiích. Ty myšlenky scoutingu ale zůstanou stále stejné. Zákon, slib, metody. Razantně se měnit moc nebudou, protože fakt fungují. Trošku se mění potřeby dětí, ale ne moc. Trošku se mění spíš to, co chtějí. Buďme tedy dobrými vzory pro naše děti. Naslouchejme jim, chvalme je, učme je, rozvíjejme, podporujme. A hlavně se s nimi radujme. Protože ryba se chytá na to, co buď na rybě. A ne co chytá rybáři. My vám děkujeme. Můžete se ptát na své dotazy. Jeden po druhém. Myslíte si, že se scouting bude muset změnit kvůli legislativě? Že bude čím dál tím přísnější legislativa směrem k dětem, že třeba opravdu budeme muset přestat jezdit na tábory, nebo je úplně razantně změnit, že už nebudeme moc být v přírodě, už se nebudeme moc stavět sami. Myslíte, že to je pravděpodobný? Myslím, že to rozhodně nebylo učitelný, to, že se budou ty děti stále víc zákonem ochraňovat. No. Že by nám to mohlo zakázat, že by nám legislativa mohla zakázat táboření. Nejpravděpodobnější je, si myslím, že nám to zakážou na základě hygienických vyhlášek, které jsou hodně přísné, třeba v České republice a stále se víc přísňou. A já si myslím, že třeba rodiče tomu taky moc nepomůžou, protože když se dozvědí, že jejich dítě na táboře šlo samo několik kilometrů, což bylo třeba za nás standardní praxe, nás někde vyhodili jenom s mapou, možná i s jídlem, když jsme měli štěstí. Řekli, zajďte se do tábora, tak pro nás to bylo něco standardního a spousta rodičů dnes už to považuje za takové týrání. No, protože ty rodiče se myslím, že neprožili, že ty už jako záleží na tom, jak ten rodič byl vychovávaný, jak je ta teorika v intenci, kterou se právě objevuje, určitě i na ty děte a na tom procesu okolo považuje. Takže jestliže naše legislativě budou právě lidi, kteří nikdy nic neprožili, tak prostě se budou bát o to, že prostě tomu dítě se si cokoliv stane. Já si nepamatuju, že za mého dětství já bych dávala doma dětem helmu ve chvíli, kdy se to dítě učí chodit. Protože by si mohlo rozbít babičku, ale prostě jako... Samozřejmě, že jsem ho nechala po zemi, ne někde po gauči, ale prostě, že se dítě občas někde odře, někde si na bora, prostě je naprosto přirozený. A když vidím prostě, co teďka se dělá okolo menších dětí, tak si říkám, kde to jsme. Takže jako já si myslím, že prostě jako opět, to zase rodiče od rodiče. To je extrém, tak vyloučí se to ne. Díky za dotaz. Že se někdo chce zeptat na něco moc těžkého. Tak je nejvyšší čas skončit asi, no.
máme 5 minut do celý, celou tady musíme zavřít, takže vám děkujeme, že jste přišli v takovém počtu. Bylo nám strašný vedro, vám určitě taky. Doufáme, že zase někdy uděláme nějakou další besedu. My jsme se docela bavili. Můžete si koupit odznáčky za 50 korun sběratelské, tamhle u Břechti, která je prodává. Jsou moc fajn. Já jich mám 5 a budu kupovat další. Doufám, že ta přednáška nevyslává nějak hodně negativisticky, jo. Zase tak strašný to úplně není, jo. Akorát jsme to trošku přibarvili. A doufám, že se všichni dozvěděli něco nového, protože jsou tady převážně skauti, tak jsme chtěli, aby i skauti dozvěděli něco, co ještě nevěděli. Tak děkujeme.